Takže nazdar lidi, já jsem Beep, já vás vítám u dalšího videa a to, co jste na začátku viděli, není fake. Tohle se teď odehrává v mém editoru a musím říct, že to bude peklo. Jak můžete vidět, tak první projekt jsem vám otajnil hnedka takhle ze začátku. Je to vlastně dráha, kterou stavíme, bude pro lodičky. A myslím si, že by to mohlo být docela fajn, protože bych tam chtěl udělat závod vlastně první. A nevím, o co by se hrálo, zatím ještě nemáme jako vypsanou přímo odměnu, ale myslím si, že by to mohlo být zabava. A nadále tak vlastně tam je ještě druhý projekt, který dneska otajním, a zbytek zase nechám do dalších videí, protože prostě je toho fakt dost, jak jste mohli vidět. Nechce se mi to editovat všecko najednou upřímně. Rozdělím to asi na 2, možná 3 části, podle toho, kolik toho zpracuju dneska. A my se můžeme vrhnout na videa. Hned z začátku, co jsme se napojili ve 3 s Kubisonem a s Bambusem, tak jsme vlastně začali stavět tu dráhu, ale Bambus z nějakého důvodu, jak tam byly ty lodičky, tak mu to připomínalo bootklačování, což vyústilo v sázku, že prostě tam začal klačovat s lodičkama a začal dělat blbosti. Tak tady máte nějaký zrychlený záběr toho, jak to asi tak vypadalo potom další třeba půl hodinu. A pak jsme se teda dali do stavení. A když se to konečně Fililisovi povedlo, tak jsme se mohli vrhnout na dostavbu. A jelikož to Fililisovi zabralo dost pokusů, tak jsme měli hodně lodiček, který jsme neměli kam dát, takže prostě zůstali na ledě. A pár dní to tam prostě vypadalo takhle. A jelikož si Fililis opravdu nechtěl dát pokoj, tak dejme tomu, že ve stavbě se nepokračovalo tou rychlostí, kterou se mohlo. A jelikož tohle celé se stalo ještě předtím, než jsem si dal menší pauzu na serveru, kdy jsem editoval vlastně minulé video a byly Vánoce a tak dále, že jo, tak dejme tomu, že se tady stalo pár změn, o kterých jsem nevěděl. Za prvé, jak můžete vidět, tak celý plot je pozměněný. Za druhé, střecha u mýho domu je pozměněná. Horní patro, to znamená vlastně schůzková místnost, je taky celá pozměněná a vlastně je tady hodně změn. Můžete vidět vlastně vánoční čestky, protože bylo těsně po Vánocích a tak Mojang jako obvykle nesklamal a udělal vánoční čestky. A poslední věc, která se vlastně změnila, tak je výstavba dráhy. Vidíte, že tam je to ohraničení červeno-bílé, což se s creeperem, dejme tomu, trošičku vynulovalo, ale pokročilo to. A ještě jedna vlastně drobnost se změnila, a to je, že socha v hradu, nebo vlastně na nádvoří, tak už nedrží týni, ale drží dáreček. A
jak můžete vidět, tak i u Kubisonova domu došlo k menšímu rozšíření. Dřív to vlastně končilo tady a teď je tam ta zadní místnost, kterou vlastně Kubison bude používat jako ložnici. A vlastně tam má i armor stand, to znamená, že když by někde umřel třeba na výpravě v jeskyni, tak tam má prostě jako rychlou záchranu, takže velmi dobrá místnost a bude se to hodit. A po menším incidentu s kamarádem Creeperem, který určitě nebyl zapříčen mnou ani se mnou neměl žádnou souvislost, tak jsme museli opravovat celý vlastně ten kopeček, co tady stojí, takže to bylo ode mě fakt taktický. Fililis mi tajně napsal, že mi potřebuje nutně ukázat projekt a že nás nemá pronásledovat Laretka, takže jsme se jí pokoušeli setřást cestou k projektu. A naštěstí se nám to povedlo a druhým projektem tak je jedna věc, jeden obřad, který je velmi církevní a není to nic jiného než svatba. Můžete vlastně napsat rychle do komentářů, kdo si myslíte, že se s kým bude ženit nebo vdávat. A jo, takže tohle je druhý projekt, bude to hodně zajímavý, tady máte vlastně svatební řeč v rychlosti a můžete se těšit, protože buď v tomhle nebo v příštím díle tak určitě svatba bude, takže počkejte si. A jak můžete vidět, tak Kubison tam vlastně postavil tribuny, protože ten, kdo nebude chtít jet závod, což asi nebude moc lidí, ale možná se někteří najdou, tak aby mohli být součástí, aniž by se účastnili přímo. A jak můžete vidět na videu, tak vlastně bude víc okruhů, takže to se potom ještě bude muset vymyslet, kolik menších, kolik větších koleček, po případě ještě tam bude třetí nejspíš okruh, tak kolik největších koleček se bude muset zajet, aby se dojel závod, takže vlastně můžete i klidně napsat, jestli máte nějaký návrh, ale bude se to ještě muset domyslet, no. A další den jsem se vydal těžit a těžil jsem docela dost dlouho a jak můžete vidět, tak po nějaké té chvilce tak jsem tady našel diamanty, což byl velký úspěch, protože já jsem ještě jakoby diamanty sám nenašel na tom serveru, takže jsem byl hodně šťastný. A teď vám doporučuji zapamatovat si, jak je velká ta chodba, co jsem vytěžil teď, a jak velký to bude na konci, protože jsem z toho získal něco přes 2 plný čestky Deep Slateu a Tufu, 2 plný double čestky, takže bylo toho dost.
No a následně jsem byl vyslán na výpravu do jeskyně, protože už tady 2 výpravníci byli a potřebovali pomoc, takže jsem jim tam doběhl. A po návratu domů, neboli další den, tak jsme přidali Skin Restorer, což je vlastně plugin, který nám dovoluje si změnit skiny, takže proto teď budu mít i jiný skiny než můj základní skin. A tady můžete vidět vlastně, o čem jsem mluvil, vidíte tam tu čestku, která vlastně po těch Vánocích vypadala jako dárek. A rovnou další nová věc, tohle byly moje první enchantované nástroje, to znamená, že konečně jsem začal těžit efektivněji než doteď. A jak můžete vidět, tak první double chestka byla zaplněná celkem rychle. A tak jsem si musel vzít nějaký double chestky i dolů, abych tam mohl dávat ten deep slate rychlejc, vlastně nemusel furt chodit nahoru dolů, jenom kvůli tomu, abych se vyprázdnil inventář. A mezi tím, co já jsem těžil, tak vlastně Laretka šla na výpravu a získala jungle dřevo, což se hodilo, takže jsem hnedka vypěstoval ten strom, abychom měli víc sazeniček, protože jungle dřevo se hodí na spoustu věcí, ať už na stavbu, protože to je docela hezký dřevo, nebo na pěstování cocoa beans, který jsme měli, takže ty bychom mohli začít hnedka pěstovat. No, prostě je to užitečný dřevo, takže jsme se ho udělali víc.
A za hradem se vlastně začal formovat nový projekt, který nese název Vesnička pro villagery a budeme přesouvat villagery, protože potřebujeme XPčka i jinak než množením a zabíjením mobů a tradování je vlastně nejjednodušší způsob na XPčka. Plus by to chtělo nějaký ten mending a unbreaking a takový, takže situace nás víceméně donutila. A tohle je vlastně ještě Larečino květinářství, který si tam založila za hradem, což bude tak nějak součástí té vesničky, ale je to jakoby její krámek na květiny.